Prezentace je tedy na téma práce v ČR, rozdíl mezi pracovní smlouvou DPP a DPČ. Klíčová otázka je, jestli vůbec můžu v Česku pracovat. Jinými slovy, jestli potřebuji povolení nebo mám takzvaný volný vstup na trh práce. Volný vstup nám definuje zákon o zaměstnanosti v paragrafu 98. Je to pouhý určitý výčet. Ze zákona je mnohem více možností, ale já jsem vybrala takové, které jsou typicky aplikovatelné pro vás, studenty. Bývají to tedy rodinný příslušník občanů EU, například pokud váš manžel je tedy občan EU, občan Česka. Dále jsou to držitelé povolení k trvalému pobytu. Trvalý pobyt typicky získáte po 5 letech pobytu na území, legálního pobytu na území, také po absolvování jazykové zkoušky. Dále jsou to cizinci, který získali střední nebo vyšší odborné vzdělání nebo vyšší odborné vzdělání v konzervatoři, anebo tedy studovali vysokou školu. Dále jsou to cizinci, kteří jsou v současné chvíli studují právě na těchto školách, plus ještě studují na jazykové škole s právem státní jazykové zkoušky, což taky bývá velmi, velmi typické právě pro spoustu cizinců. Dále jsou to tedy držitelé ochrany, dočasné ochrany podle takzvaného Lex Ukrajina, což tedy upravuje tento zákon, který říká, že právě držitelé dočasné ochrany se na ně, co se týče práce, hledí, jako by byli držitelé povolení k trvalému pobytu. No a pokud nemáte volný vstup na trh práce, je potřeba, abyste měli povolení. Povolení buď tedy musíte zažádat o povolení úřadu práce, nebo budete potřebovat zaměstnaneckou kartu, které vydává ministerstvo vnitra, anebo modrou kartu, které vydává ministerstvo vnitra, které je ale pro, řekněme, velmi kvalifikované pracovní pozice a velmi dobře placené pracovní pozice. Tak, pokud tady smím v Česku legálně pracovat, je dobré si zodpovědět otázku, jaký typ smlouvy je pro mě vhodný. Ne každý typ smlouvy je vhodný pro každého v každé životní situaci. Máme celkem smluvních typů, tak máme pracovní smlouvu, dohodu o pracovní činnosti a dohodu o provedení práce. S tím, že například pokud jste student, bude pro vás výhodná dohoda o provedení práce, která vám umožní vydělat si až 10 000 korun bez toho, aniž byste platili zdravotní a sociální, protože zdravotní pojištění za vás platí stát. Naopak, pokud například jste, respektive takhle, pokud jste zaměstnaní, máte pracovní smlouvu, pracujete tedy na hlavní pracovní poměr a chcete mít ještě vedlejší příjem, bude pro vás opět výhodná dohoda o provedení práce. Právě z toho důvodu, že doteď asi 10 000 se tedy neplatí zdravotní, protože už za vás zdravotní platí zaměstnavatel. Nicméně, pokud nejste student, nemáte jiný pracovní poměr, může pro vás být mnohem hodnější uzavření dohody o pracovní činnosti, kde se sociální a zdravotní platí již předu sažení částky 4 000 korun. Proto je dobré se vždycky zodpovědět, jaký smluvní typ je pro mě vhodný. A co se týče pracovní smlouvy, tak pracovní smlouva musí tedy obsahovat druh práce, který má zaměstnanec pro zaměstnavatele vykonávat. Dále musí být určeno, kde bude tu práci vykonávat, což je důležité například pro vyslání zaměstnance na pracovní cestu, podle toho se řeší různé náhrady. A pak je tam důležitý den nástupu do práce. Pracovní smlouva naopak nemusí obsahovat mzdu. Mzdu může tedy obsahovat mzdový výměr,
je tady, máme tady, co tady mzlý výměr vygenerovaný z internetu. V tom mzdovém výměru je tedy dané pracovní zařazení, jaká je mzda, případně pohyblivá složka mzdy, jako je osobní ohodnocení, k jakému dni je mzda splatná. K jakému dni nabývá ten pracovní mzdový výměr účinnosti. Pracovní smlouva musí být uzavřena písemně a může obsahovat další informace, jako zkušební doba, dovolená, výpověď, konkurenční doložka a tak dále. Výhodou je, že je tedy odváděno zdravotní sociální pojištění a bývá a teď se odvádí daně, nicméně bývá typicky uplatňována takzvaná sleva na daně z příjmu, kdy daně z příjmu činí 15%. Aby se mohli uplatnit slevu na poplatníka, je potřeba podepsat takzvaný růžový papír. Ta sleva na poplatníka činí asi 2500 korun, kdy pak záleží, jaký je váš příjem. Čím vyšší je váš příjem, tím vyšší je daň. Tak, mzdový výměr jsme si tady ukázali. Nevýhodou mzdového výměru je, že zaměstnanec nemusí se změnou mzdového výměru souhlasit. Lze tedy snížit mzdu i bez souhlasu zaměstnance. Naopak výhodou je, že pokud máte například velkou společnost, můžete navýšit mzdy, aniž byste museli tedy uzavírat dodatky pracovních smluv s každým vaším zaměstnancem. Pak je zde dohoda o pracovní činnosti, takzvaně DPČ. Je potřeba, aby to bylo tedy maximálně v rozsahu nepřekračujícím průměru poloviny stanovené pracovní týdenní pracovní doby, což je nějakých 20 hodin. Musí tedy obsahovat sjednané práce, rozsah pracovní doby a dobu, na kterou se dohoda uzavírá. A jak jsem řekla, tak sociální a zdravotní se odvádí nad 4000 korun, opět se platí daně. A pak máme ještě dohodu, zvaně dohoda o provedení práce neboli DPP, uzavírá se maximálně na 300 hodin ročně. A to je za předpokladu, že máme více těch dohod u jednoho zaměstnavatele, vždy to musí být maximálně na 300 hodin. Musí být tedy uvedena doba, na kterou se dohoda uzavírá, typicky se uzavírá na jeden do konce kalendářního roku. A jak jsem říkala, sociální a zdravotní se odvádí nad 10 000 korun. Většinou se nevyplatí pracovat nad 10 000 korun. Pokud například by ten výdělek měl být 10 500, odváděli byste vysoké sociální a zdravotní a pak by to v konečném důsledku pro vás bylo nevýhodné. Budeme pokračovat. U toho mzdového výměru je ještě důležité si říci, že by tam nemělo docházet k diskriminaci. Výhodou mzdového výměru je i to, nebo takhle, jednou z mála výhod mzdového výměru je to, že pokud například společnost chce zvýšit mzdy, tak nemusí obcházet každého jednotlivého zaměstnance, ale zvýší je hromadně. To je, řekněme, výhoda mzdového výměru. Dále máme dohodu o pracovní činnosti, takzvaně DPČ. Maximálně můžete pracovat v rozsahu nepřekračujícím v průměru polovinu stanovené týdenní pracovní doby, což je typicky 20 hodin. Musí obsahovat sjednanou práci, rozsah pracovní doby a doba, na kterou se dohoda uzavírá. A teď k tím důležitým otázkám. Proč je někdy vhodné uzavřít DPČ a nebo naopak není? Sociální a zdravotní se odvádí nad 4000 korun, respektive když dosáhnete částky 4000 korun, odvádíte sociální a zdravotní. To právě může být zajímavé pro ty, kteří nemají jiný pracovní poměr a potřebují, aby za ně někdo odváděl zdravotní. Jo, protože ono zdravotní pojištění v Česku už je jinak relativně jako vysoké na ten měsíc, pokud byste si ho museli platit sami a nikdo by ho za vás neodváděl. Proto může být dobré třeba
máte nižší výdělky, tak ale aspoň nemusíte platit, platit zdravotní pojištění, které je povinné v Česku. Co se týče daní, odvádíte 15%, ať už si vyděláte na 4 tisíce nebo méně než 4 tisíce, leda, že u těch 15%, leda, že byste měli to prohlášení, tak pak ty daně se odvádět typicky nebudou. Respektive tam bude ta sleva na poplatníka. Co se týče dohody o provedení práce, takzvaně DPP, tak je možné uzavřít pouze maximálně na 300 hodin ročně, a to i za předpokladu, že máte u jednoho zaměstnavatele více těch dohod. Jo, budete mít například dohodu, že budete dělat třeba příležitostného ajťáka a vedle toho budete, nevím, třeba uklízet, jo? A dohromady vám to musí dát maximálně 300 hodin ročně. Tak, musí být tedy uvedena doba, na kterou se dohoda uzavírá. A co se týče daní sociálního a zdravotního pojištění, tak sociální a zdravotní pojištění se odvádí nad 10 000 korun a opět se platí daně 15%. Proto někdy, upřímně, pokud máte dohodu, přesně tohle je ten moment, kdy se vyplatí se spočítat, jestli se mi to vyplatí nebo nevyplatí, protože pokud byste měli například výdělek 10 500 korun a měl z něj odvádět sociální a zdravotní pojištění, nevyplatí se vám to. Jo, je dobré skutečně přemýšlet o tom, kolik následně bych zaplatil na sociálním a zdravotním, protože skutečně musíte přesáhnout určitou částku, abyste si řekli, tohle mi skutečně dává smysl, anebo budete potřebovat, abyste byli v té situaci, kdy je pro vás důležité, abyste odváděli zdravotní pojištění. A typicky právě třeba například pro studenty, kteří nepotřebují, aby bylo odváděno zdravotní pojištění, protože je hrazeno státem, se vyplatí ten výdělek do 10 000 korun. Tak a studenti tím, že většinou nemají ani třeba další pracovní poměr, tak když uplatní tady tento růžový papír prohlášení, tak jim typicky nebudou odvádět nic a budou mít celou tu částku, což pro ně může být klíčové v ten daný moment, protože je pro ně samozřejmě mnohem důležitější mít celý ten výdělek, než si říkat, ano, odvedl jsem něco málo na sociálním pojištění. Samozřejmě nemusí být a typicky nebývá priorita studentů. Priorita studentů bude tedy získat co nejvíce peněz, bez toho, aniž bych musel cokoliv odvádět. Tak, pak tady mám ještě jeden slide na skončení pracovního poměru, kdy pracovní poměr tedy může být rozvázán dohodou, výpovědí, okamžitým zrušením nebo zrušením ve zkušební době. Výpověď je třeba, aby byla písemná. Zaměstnavatel vás může takzvaně vyhodit jenom z důvodu daných zákoníkem práce. Jo? Například, ruší se zaměstnavatel nebo vy máte, dojde z vaší strany, jako ze strany zaměstnance, k hrubému porušení povinnosti, anebo je tam určitá nadbytečnost. Naopak zaměstnanec může podat výpověď z jakéhokoliv důvodu. Výpovědní doba je nejméně 2 měsíce a běží od následujícího, od prvního dne následujícího měsíce. To znamená, že pokud přemýšlíte, že podáte výpověď, je dobré se zamyslet, kdy ji chci podat. Jo? Pokud ji podáte 1. května, výpovědní doba poběží až od 1. června. Pokud ji podáte 29. 5. května, poběží od 1. června.
To znamená, že vy si vlastně, pokud máte stanovenou ve smlouvě výpovědní dobu 2 měsíce, do nějaké míry, když ji nepodáte úplně šťastně, může se stát, že vaše výpovědní doba fakticky bude až 3 měsíce. U těch DPP a DPČ zákon říká, že výpovědní doba ní 15 dnů, ale ve zcela všech případech je to typicky tak, že prostě druhý den už nepřijdete do práce. Jo, dohody jsou výhodné v tom, že skutečně ty pracovní vztahy se rychle naváží, ale také se mohou rychle rozvázat. Což pro někoho může znít jako výhoda, ale pro někoho to může znít jako nevýhoda. Výhoda, nevýhoda. To záleží, v jaké situaci zrovna jste. Tak, ale pokud se vám například někde nelíbí, jste student, jdete na brigádu, říkáte si, tohle asi není pro mě, tak prostě řeknete, že už nepřijdete a typicky zaměstnavatel nevyžaduje žádných dalších 15 dnů. Nikdy jsem to nezažila. Tak. Nějakých komentářů ohledně klubu nám přišel dotaz ohledně výplatní pásky. Tomu jenom asi stručně, výplatní páska vždy obsahuje údaje ohledně jména, příjmení, nějakého třeba osobního čísla a pak se nám říká, kolik prostě dostanu na ten účet. Jo, nebo se vyplatí v hotovosti, ale většinou už se posílá na účet. Taky se nám tady ukazuje průměr dovolené, kolik se odvedlo na zdravotním pojištění, případně tady máme nějaké příplatky, anebo tady ještě bývá často stravné, například když máte nějakou závodní jídelnu. Tak, si myslím, že asi všechno, co jsem vám chtěla říct, bylo to ve stručnosti, ale ono to pracovní právo není ve výsledku v Česku zase tak komplikované, pokud zrovna nevzniknou nějaké další extra situace. Máte nějaký dotaz k tomu, co jsme si řekli? Já mám řekl. Děkuji. Dotaz máte. Do, paní, ano, já vás slyším. A Saša, paní je z Česka. Paní je Česka? Ano, já jsem z Česka. České. No, na polovinu Slovak, z Ukrajiny. Jo, o slovenském pracovním právu bohužel nic nevím, ale slovenské právo bývá velmi podobné tomu českému, takže si myslím, že jestli vás zajímá Slovensko, že to nebude zase tak odlišné. My od sebe rádi odpisujeme. Češi, promiňte, Češi, Slováči je bratři. Normální. Tak. Pani, slychání. Máte nějaký dotaz? Pani Charlotte, mám dotaz. Ano, mám dotaz. Ano, povídejte. Určitě. Pani Šернота, jmenuji se Vyčeslav, jsem z Ukrajiny. Moje manželka teď bydlí v Brně jako uprchlík. Вона має офіційні праці в фірмі як програматор. Богожев всіхні уприхліки в Чехах, Чеська Республіка має візу до Берзна 2024. Ano. Vím, že v Čechách je více než 400 000 takových lidí, kteří má práci oficiálně a platí daň. Prosím, nevíte, jestli existuje ve úřadě nějaký projekt zákonu pro uprchlíky ta práci pro uprchlíky. Jo, myslíte, jestli bude nějaká novela toho zákona?
Jo, přiznám se, že teď nevím, jak to bude nebo nebude, ale myslím si, že vláda si je plně vědoma toho, že tady máme spoustu lidí právě s tím statusem dočasné ochrany a že bude potřeba to nějakým způsobem řešit. Jako nebála bych se toho, že to nebude vyřešeno, určitě bude, jestli teda ještě odteď nebylo nějakým způsobem o tom rozhodnuto. A tipla bych si, ale jak říkám, je to jenom tip, nemám k tomu žádné jako informace. Předpokládala bych, že a dává mi to smysl, že by se započítal nějak jako ta doba a možná by pak šlo si požádat o dlouhodobý pobyt. Uvidíme. Ale jako neměla bych obavu, že by to zůstalo nevyřešeno. To by jako vláda byla sama proti sobě. A vzniknul by tady chaos a takhle. Takže bych asi skutečně počkala na to, jak se k tomu jako postaví. Zatím je docela ještě dost času, takže bych asi vyčkala, no. Bohužel bych si tohle musela nastudovat, jakým způsobem to teďka je. Ještě někdo má nějaký dotaz? A možná ještě Ano. jedno. No. Teď vím, že teď je hodně nabídky práce na webech. Cizinci mají hledat nabídky jenom na úředních webech, nebo ne? Takhle, jak říkám, my jsme si na začátku řekli, jakým způsobem, jestli potřebujete povolení nebo nepotřebujete. Pokud jste držitelem dočasné ochrany, tak povolení nepotřebujete, protože se na vás ze zákona pohlíží jako na držitele trvalého pobytu. Pokud ovšem povolení potřebuje, máme tady spoustu cizinců, kteří ho potřebují, tak například i třeba lidé z Ukrajiny, kteří sem přišli ještě před začátkem invaze, kteří tady byli třeba na jiný pobytový status a to povolení potřebují. A to povolení, jak říkám, ona je na to by se hodila i samostatná přednáška. On to funguje nějak ve stručnosti tak, že ten váš zaměstnavatel zadá volnou pracovní pozici a myslím, že to jde přes úřad práce. Úřad práce schválí, že to pracovní místo je vhodné pro cizince a pokud to pracovní místo nebude nějakým způsobem obsazeno českým občanem, tak bude moci být obsazeno právě tím cizincem a mělo by na to, to fakt nějak funguje u zaměstnanecké karty. A myslím, že u toho povolení to bude asi nějakým způsobem jako podobné. Takže tam skutečně jako záleží, jestli máte ten volný vstup na trh práce nebo nemáte. Od toho se pak všechno odvíjí. Ale pokud ten volný vstup na trh práce máte, tak si v podstatě můžete najít jakoukoliv práci. Jo? Nejste právě limitováni tím, že byste tady museli být na konkrétní pracovní místo, jako je například u zaměstnanecké karty. Jo. Zaměstnanecká karta se vydává na konkrétní pracovní pozici a vy si nemůžete jen tak změnit práci. Musíte to nahlásit. Jo. Zatímco když máte volný vstup na trh práce, tak řekněme, spousta té byrokracie odpadá. Takže tam skutečně záleží, musíte si zodpovědět tu otázku. Ale pokud volný vstup na trh práce máte, tak není důvod, proč byste se nemohli hledat práci kdekoliv. Tak. Pane Šarlote, ještě jednu otázku můžu? Ano, určitě. Co znamená modrá karta? To může mít modrá karta. Jo, já jsem to tady vysvětlovala, možná jsem to říkala moc rychle. Modrá karta je specifický pobytový institut, který se vydává na, řekněme, vysoce kvalifikované pozice, které jsou velmi dobře placené. Jo, takže řekněme, že já bych vám to mohla klidně ukázat i v zákoně, ale je to prostě fakt. Typicky potřebujete vysoké vzdělání, potřebujete, je to třeba nějaké specifická odborná pozice.
Jo. A také musí být ze zákona. Zákon nějakým způsobem říká, kolik za to musí být, ale řekněme, obecně musí být prostě dobře placená ta pozice. Jo. Četl jsem, že modrou kartu může mít zaměstnanec, který má plat více než 67 tisíc korun. Jo, já přiznám se, že nevím, kolik je to z toho početního hlediska, ale ten zákon říká, že tam je nějaký násobek průměrného, myslím, že průměrné mzdy, takže skutečně jako musí být to místo dobře ohodnoceno. Ale oni se za stolek nevydávají, typicky se vydávají ty zaměstnanecké karty. No. Tak. Děkuji. Ano, pokud má ještě někdo nějaký dotaz? Mám jeden. Ano. A jak může zaměstnavatel nějakým způsobem dozvědět o tom, co jako zaměstnanec našel příští práci jako stejnou, jako pracoval v ní? Jo, myslíte třeba u té konkurenční doložky? No jo, to. Jo. Takhle, ono to jsou typicky pozice, které, řekněme, myslím, že to jsou takové ty pozice, kde se to v tom oboru prostě ví. Jo, a takhle, ono v okamžiku, kdyby se to ten zaměstnavatel dozvěděl, tak můžete čelit žalobě. Jo. Samozřejmě nemusí se to dozvědět, ale pokud už máte konkurenční doložku, ty konkurenční doložky nebývají úplně jako typické v těch smlouvách, ale jsou skutečně jako na takové pozice, kde nechcete, aby se ten zaměstnanec, jako byste ho něco naučili, třeba nějaké specifické nové technologie a nějaké znalosti o nových technologiích a on je odnesl do jiné firmy. Takže kdyby se to ten zaměstnavatel dozvěděl, tak prostě budete čelit žalobě. Jo, a samozřejmě taky budete muset bude vás žalovat i na to, na ten objem peněz té konkurenční doložky. No tak takže, a existuje nějaký způsob, jak to můžeš dozvědět, nebo ne? Jako oficiálně... Podle zákonu. Ne, to si myslím, že ne, ale jak říkám, bude to taková specifická pozice, že se to v tom oboru podle mě bude vědět. No. Je to jako, no, může jít do soudu nebo co můžeš... No ano, kdyby ten váš bývalý zaměstnavatel zjistil, že vy jste šli na stejnou pozici k jeho konkurenci a měl jste uzavřenou konkurenční doložku a ta se uzavírá skutečně na nějakou omezenou dobu a vy byste tam šli v té omezené době, tak by vás skutečně mohl žalovat. No. Tak. Protože ta konkurenční doložka by měla být v takové výši, aby vám pokryla ty náklady a ten váš standard, jo, na to období. Jo. Pokud vám třeba skutečně budete mít konkurenční doložku na jeden rok, musí vám to pokrýt váš standard na ten jeden rok. Jo. Proto prostě pokud to bude... Pokud se opravdu chcete chránit ty nějaké citlivé informace, skutečně nechcete, aby se o nich dozvěděl váš konkurent, tak se vám prostě může vyplatit dát tomu zaměstnanci konkurenční doložku a dobře ho zaplatit, aby skutečně ty informace nepředal dál. Tak. Dobře. Ještě někdo? Nějaký dotaz? Tak, pokud ne, já jsem si připravila takový kvíz. Nikdy jsem to nedělala, takže doufám, že to bude fungovat. Když si zajdete na stránky slido.com a zadáte si tohle číslo, tak byste měli mít možnost hlasovat v testu. Doufám, že to půjde. Až to budete mít, tak řekněte, že to máte.
Так, funguje vám to? Funguje to všem? Prosím, jestli vám to funguje, můžete říct ano. To já tady vidím takový jako stránku práce v Česku a tady je možnost položit otázku, type your question. Jo, super. Já totiž to musím nejdřív odkliknout, aby se nám tam ukázal ten test, ale důležité je, jako, že už jste tam. Tak, čekejte. Tak. Tak, teď jsem aktivovala ten quiz. Tak. Ukazuje se vám otázka, máte na ní 20 vteřin na odpověď. Jsme hlasovali. Tak, jaké jsou náležitosti pracovní smlouvy? Den nástupu do práce, druh práce, mzda. Den nástupu do práce, druh práce, místo výkonu práce. Tak. To jsem zaškrtla špatně. Tak to ne. Jsem udělala chybu. Je to ta dvojka, jo, protože jsme si řekli, že ta mzda být nemusí. Jo, to jsem se klikla. Tak, kolik maximálně hodin je možné odpracovat na DPP? Tak, 300 jsme si řekli. Po překročení jaké částky se odvádí zdravotní a sociální u DPČ, takzvané dohody o provedení činnosti? Tak, u částky 4 tisíce, těch 10 tisíc je u DPP, jo? To je právě to klíčové, co je třeba si říct, jestli je pro mě vhodný ten typ smlouvy nebo jiný typ smlouvy. Tak, jaká je minimální dovolená včera? Já jsem mluvila o soukromém sektoru, jo? Takže se dívejte na ty první čísílka. Tak, těch 4 týdnů. Pokud pracujete pro stát, tak těch týdnů je minimálně 5. Další jsou ještě výjimky pak třeba pro učitele a tak. A nebo pokud, myslím, že pracujete jako policista, myslím, že tam jsou také určité výjimky, ale pokud pracujete pro soukromého zaměstnavatele nejméně 4 týdny, pokud pracujete pro stát, musí být nejméně 5 týdnů. Tak, jak dlouhá může být zkušební doba? A zase jsme mluvili o tom soukromém sektoru. Tak,
Máme všichni správně, jo. Maximálně máme teda 3 měsíce, nebo pokud máme veřejný sektor, tak tam můžeme mít i 6 měsíců. Jako někdo, kdo se prošel s učební dobou 6 měsíců, vás můžu ujistit, že 6 měsíců je tak dlouhá doba, že to už vám ani nepřijde jako zkušební doba. Tak, minimální délka výpovědní doby u pracovní smlouvy činí kolik? Tak, 2 měsíce, správně. Jo. Tak, super. Dobře. Tak, Jarda vyhrál. Tak, dobře. Já tady jenom upravím ty náležitosti, které jsem se překlikla. Tak, dobře. Tak a teďka tady, ano, tady máme, zajímá vás něco dalšího, případně se můžete napsat nějaké své další, další dotazy, kdybyste měli. Případně já teďka mám ještě tady pro vás připravené nějaké otázky, abychom se teda něco pověděli. Tak, otázky k diskuzi. Tím, že vás tady docela málo, tak vás asi nebudu rozdělat do break roomu a řekneme si to společně. První otázka. Pracujete v Česku? Kdo z vás pracuje v Česku? Dobře. Kdo z vás chce pracovat v Česku? Tak už pracujeme. Pardon? Už pracuju. Dobře. A můžeš mi říct, jak bylo pro tebe obtížné najít si práci v Česku? Tak vlastně já jsem nehledal práci v Česku, protože mám vlastní firmu a pracuji jako ředitel. Super. Tak a jenom se zeptám, takže máš nějaké SROčko? No jo. Jo. A máš vlastně, máš teda se sebou uzavřenou jako klasickou pracovní smlouvu, anebo máš, seš jako jednatel a vyplácíš si? Mám klasickou pracovní smlouvu. Dobře. Tak, co ostatní, pokud v Česku nepracujete, máte zájem pracovat v Česku? A Alexandra nám ještě dneska nic neřekla. Dobrý den. Měla jsem zpoždění, protože byla na úkolu češtiny. Nepracuji ještě, teď bydlím v Česku, vedle Brna, ale nepracuji, protože mám už 1 rok jako... Pojištovně jako nemocný. Jo, prostě třeba z důvodu nemoci nepracuju, nebo pro pracovní neschopnost. Pracovní neschopnost, tomu říkáme. Aha. Ale chtěla bych pracovat v Česku. To jsem dala. Aha. Tak, jo, super. A v jaké třeba oblasti by se chtěla pracovat? No, chtěla pracovat jako účetní, nebo může být jako, jako provozna. Provozní, jako v kavárně nebo v restauraci. Proto se učím český. Kdyby mohla tento pracovat. Potřebuji znát jazyk. Dobře. Tak, a teď jestli to přišlo dobře. Vyacheslave, pracuješ v Česku nebo chceš pracovat v Česku? Bydlím sám v Ukrajině, nemám
60 лет, і проте не можу бути винних богожев, не можу бути винних земних. Але хотів би мати працю в Чехах. В Чехах. Добре. Так, Ларси, працюєш в Чеську небо си прийдеш в Чеську працювати? Мікрофон? Алло. Ано. Алло. В Чеську працював чи не працював? Не працював, але ну і там бізнес мати. Мати бізнес. Може ми той край купити? Сам то не похопила, ще одну просим. Алло, мене чутні? Алло. Йо, так ми маємо все ніяке шпатне споєння. Так, půjdeme на další otázku. Jo. Tak, s váma asi... Dobře, zeptám se jinak. Pokud jste ještě nehledali práci, jak, kde byste ji hledali? Hledali by na úřadě práce. Ano, to je jedna z možností. Jaké jsou další možnosti? Na stránkách na internetu. Ano, na internetu. Myslím si, že většina Čechů dneska hledá na internetu práci. Tak, jaké další možnosti máme? Často třeba například, pokud jde o práci v obchodě, tak často mají vylepeno, že hledají třeba brigádníka. Tak to taky je jeden z možností. Так, добре. Рекламні дзирати обчас відім на вулиці. Як. Йо, таки може бути. Залежить, що це за тип праці. Так, určitě. Я треба вам можу вказати, де гляда більше. Промінте. Промінте. А може люди немає мані? От вони такі праці. Це не бити його. Я сам теж не похопила таску. Можете мені то крізь так написати, просім? Я вам укажу веб. О, то не ньо. Веб, де гледається, наприклад, всі правниці праці. Це такий веб, який є так з року, aha, provozuje spolek Juristik od roku 1999, tak, tak to vypadá, ale je to velmi efektivní, můžete se nalézt student, absolvent, právník z praxí a jsou tam pozice v advokátních kancelářích anebo i na ministerstvech a tak dále, na soudech. Je to tyhle jednoduché, ale výborně to funguje a pak samozřejmě přes Facebook taky. To je jenom taková zajímavost, jak to vypadá u nás, pro nás, pro právníky. Tak, zeptám se, asi nikdo, teda se jsem pochopila, nebyl ještě v Česku na žádném pohovoru. Asi ne, ale Jardo, ty mi řekni, máš nějaké zaměstnance? Ярдо, працює про тебе ніхто? Ну, власне, плануємо там видати ніколи жидічу на каміони про цистерну. Так, плануєш наймати ніяке замісанство? Ну, то осі так за півроку, мислим вже. Добре. Co ti případně jako zaměstnavatele bude zajímat? Co je pro tebe klíčové jako pro zaměstnavatele od zaměstnance? No tak to určitě taková zkušenost a jako nějaké vlastnosti lidské,
Які má ten člověk. Dobře. Bude třeba pro tebe rozhodující vzdělání nebo ne? Ну, мислим же не, вже жидіч кам'йону, то, ну, а, ну, але мусимі тут вчити, там, ніяку скушеності. Jo, takže prostě musí mít řidičský průkaz a ideálně nějaké zkušenosti. Dobře, no, super. Asi tam několik let, no, nějak tak. Dobře. Dobře. Tak, bude pro tebe třeba klíčová jazyky, budou pro tebe třeba klíčové, protože řidiči kamionu často jezdí do ciziny? No, spíš angličtina, protože to jako máme takové dodávky z Německa, z Polska, z Rumunska, z Uherska, to no, spíš angličtina. Jo. Rozumím. Dobře. Tak, umíš si představit, nebo takhle, otázka na všechny. Jaké ideální pracovní benefity by měl zaměstnavatel umět nabídnout? A možná mě? Mně možná, paní Šarlato? Paní? Já vás slyším. To dobře. А я мовити таким кінобізнес в Чештині, Чеська. Бізнес? Кінобізнес. Кінобізнес. Це як вона наточить фільм, не Jo, my máme, dneska máme přednášku na práci v Česku, tak to možná případně někdy jindy. Tak, ty pracovní benefity. Za prvé, víte, co je pracovní benefit? Co si pod tím představíte? Určitě. Stravenkový paušál. Tak, ano. Stravenky nebo stravenkový paušál. Stravenkový paušál. Benefitna karta nebo něco podobného. Uh-huh, jo. Tak, ono se to často pojí přesně nějaký, řekněme, můžeme tomu říkat příspěvek. Na kulturu. Jo. Ono strašně záleží. Na sportování. Tak, tomu se říká sportkarta. Takhle, můžeme mít samozřejmě příspěvek na sportování jako takový, anebo v Česku existuje takzvaná multisportkarta. A to je specifický benefit, který funguje tak, že vy zaměstnavatel vám z té vaší mzdy strhne určitý poplatek. Myslím, že to můj zaměstnavatel strhává asi nějakých 600 korun, mám ten pocit. A vy na základě té multisportky můžete jít každý den na nějaké jedno sportoviště zcela zdarma nebo za nějakou sníženou cenu. Takže to pro ty, kteří třeba hodně sportují, se to může jako velmi vyplatit. Jaký další pracovní benefit známe? Může být ještě na dovolenou. Příspěvek na dovolenou. Alexandra říkala co? To může být 13. plat. Ano, 13. plat, nebo řekněme 13. mzda, ale většinou se říká 13. plat. Tak, kde vám, a to si ukážeme ty, já jsem si pro vás ještě vybrala dva inzeráty právě na ty benefity. Tady máme Zvykla jsem na nějakou pracovní pozici, tady máme třeba pracovní pozici prodavačky v DM, kdy ty vlastně právě přesně nám nabízí nějakou mzdu a plus nám nabízí 13. mzdu, což nám tady vysvětlují, že půlku dostanete před létem na dovolenou a druhou půlku před Vánocemi. Jo? Stejně tak ve veřejné sféře to typicky funguje
stylem, kdy dostáváte odměny, taky dostáváte v létě a pak často před Vánoci. Tak. Jo, a tady oni používají ten výraz 13. mzda, ale velmi často i v soukromé sféře se prostě se může použít jako ten výraz 13. plat, přestože plat je výraz pro sféru veřejnou. Tak, dobře. Ještě nějaký pracovní benefit nás napadá? Moje manželka může chodit po muzeu. Mm-hmm. Jo, takže nějaký vstupy na kulturní akce. Jasně. Byl zase kulturní nebo příspěvek na kulturu dále. Dobře. Může být dovoz do práce. Dovoz, jo, nějaká doprava, jasně. Doprava. Je pravda, že někdy se to dělá tak, zejména se to třeba může vidět u různých třeba továren, kdy oni sváží třeba ty své zaměstnance, tak to taky samozřejmě může být pro někoho jako výhodné. Tak. Ještě něco nás napadá. Tak některé práce třeba nabízí masáže a tak dále. Jo. Těch benefitů masáže nebo třeba někde za benefit, tady jsem se našla vyloženě jenom, to je, myslím, že to je Lidl, je to tady jenom brigáda příležitostná a tady těch je vyloženě skoro žádné pracovní benefity nemají, pouze tady mají káva, čaj, voda na pracovišti. Jo, že těch prostě u těch typické benefity jako většinou nenajdete, nebo jsou to skutečně jenom jako omezené benefity. Tak, dobře. Ještě se teda zeptám, jak pro vás osobně, jaké jsou nejdůležitější pracovní benefity? Pro někoho je klíčová například jenom mzda a nic dalšího nezajímá. A pro někoho bude třeba se právě se řekne, no, ale já chci ještě sportovat, takže chci multisportku. Jo? Nebo vím, že je pro mě výhodné mít například stravenky. Jo? Jsou pro vás benefity důležité nebo nejsou? Pro někoho třeba benefit může být v tom, že máte jako skutečně ten work and life balance, že máte, nemáte žádné přesčasy, což samozřejmě není jako úplně benefit v tom smyslu, že dostanete něco navíc, ale někdo si může svého času vážit na to, že skutečně chce pracovat pro takového zaměstnavatele, který jako respektuje ten jeho volný čas, což se ne vždycky musí dařit. Tak. V tom případě je důležité možnost pracovat z domu. To už v současné době hodně firm mají takovou nabídku. Jo, to, a to si myslím, že je důležitý benefit. Spousta lidí pracuje velmi ráda z domova. Super, dobrý benefit. Ještě jsem vám tady chtěla ukázat reálné moje osobně uzavřené nějaké dohody a pracovní smlouvy, abyste jako skutečně viděli jedna dohoda, kterou jsem měla v roce 2018 ještě jako student. Já jsem tady samozřejmě, některé údaje tady nejsou pochopitelně. A jak vidíte, tohle je klasická dohoda o provedení práce, což pro mě jako pro studenta bylo to úplně nejideálnější řešení. Bylo tady nějakým způsobem specifikováno, co se bude dělat, kde budu odvádět tu práci, jaká mi bude poskytnuta odměna. A vlastně tady je to maximum těch 300 hodin. Jo.
A jak vidíte, dohoda o provedení práce může být přesně takhle jednoduchá. Jo? To je vlastně smysl vlastně dohod mimo ten hlavní pracovní poměr, že nejsou nějak složité. Je jednoduché je uzavřít a je velmi jednoduché ten pracovní vlastně vedlejší pracovní poměr skončit. Pak tady mám potvrzení o zanitelných příjmech, které mi bylo vystaveno za nějaké období. Tím, že potvrzení dostáváte typicky, pokud si například, pokud si budete podávat daňové přiznání, které zaměstnanec typicky podává do konce března následujícího kalendářního roku. Pokud například máte těch příjmů víc a chcete si daňové přiznání udělat sami, tak vám vždycky ten zaměstnavatel vydá takováhle potvrzení, která přikládá k těm přiznáním. Pak tady mám pracovní smlouvu, to je ovšem specifická v tom, že je uzavřená, teda jak jsem říkala, jsem pracovala pro ministerstvo vnitra, to znamená, že je smlouva uzavřená v té veřejné sféře. To znamená, že tady máme třeba zákon o státní službě, máme tady místo mzdového výměru, platový výměr, který se řídí podle zákona a tak dále. Takže je trošičku, ta smlouva je, řekněme, jiná lehce, než bývá v té soukromé sféře, ale jak vidíte, je tady prostě specifikováno, co je teda tím druhem práce, kde je místo výkonu a kde je ten nástup výkonu a taky bylo specifikováno, že je to prostě na dobu určitou. Tady je to specifikovaný rozsah, to znamená, že tedy na plný úvazek. Tak. Takové specifikum a pak jsem tady ještě vybrala moji výpověď z pracovního poměru. Jak jsem říkala, pokud jste zaměstnanec, můžete podat výpověď bez udání důvodu. Já jsem teda důvody měla, ale neměla jsem zapotřebí to nějakým způsobem specifikovat v té výpovědi. Jo? Můžete klidně podat výpověď i bez uvedení důvodu. A pak je dobré, když už například se rozhodnete podat výpověď, tak je dobré zároveň připravit potvrzení o doručení výpovědi z pracovního poměru, který vám tady váš zaměstnavatel podepíše. Protože kdyby například došlo na nějaké spory, máte důkaz, že jste skutečně doručili tu výpověď. Máte nějaký dotaz, tak to jsem přešvihla, ten náš hodinový rozsah. Promiňte, dotaz musí jmenovat se smlouva nebo dohoda? Ještě jednou, co se musí jmenovat? Smlouva nebo? Nebo dohoda. Tak, tam záleží, co budete uzavírat. Ale jestli prostě budete uzavírat, řekněme, pracovní poměr na plný úvazek, tak to bude pracovní smlouva. Pokud budete uzavírat i DPČ nebo DPP, jsou to dohody. Ale řeknu vám to takhle. Jako právník už jsem viděla hodně špatně označených smluv, a vždycky se hledí na ten obsah. To znamená, i kdyby tohle bylo pojmenováno jako pracovní dohoda, jo, ne pracovní smlouva, pořád je důležitý ten obsah. Jo. Zákon na to myslí a říká to někde v občanském zákoníku, že klíčový je ten obsah. Stejně tak například, když budete dávat nějaké podání úřadům, úřady vždycky musí hledět na to, co je obsahem. A je úplně jedno, kdybyste například podali trestní oznámení, ale označíte ho jako žaloba, my se vždycky musíme zabývat tím obsahem. Jo, to je klíčové. Není, nezáleží, jak to pojmenujete. Děkuji. Ano. Tak, ještě někdo má nějaký dotaz? Tak, jestli ne, tak ano. Já chtěla zeptat, a kde znám tento přednášky? Protože jo. Měla zpřednění. Jo, my jsme, já nahrávám, ale přiznám se, že jsem zapomněla nahrávat od začátku, takže možná ještě
Až vás tady propustím, tak udělám ještě rychlý záznam toho, co jsem zapomněla nahrát. Děkuji. Uh-huh. Tak, pokud nemáte nikdo žádný dotaz, tak doufám, že jste si z dnešního konverzačního klubu, více přednáškového než konverzačního, něco odnesli, a když tak vám budu držet palce při hledání práce v Česku. Moc krát děkuji. Počkejte, prosím, jako mám ještě dotaz. Ano. Jak správně číst tu výplatný pásek, jaký máme každý měsíc? Pro tam je ty čísla a já vůbec nemůžu pochopit, co to znamená. Můžu vám jako, můžu to poslat vám jako příklad a ukážete to, nebo máte nějaký svůj? Já jsem tady vybrala výplatní pásky. Je to příklad z internetu, ale oni ty výplatní pásky jsou všechny téměř stejné. Pro vás je nejdůležitější údaj čistá mzda. To je to, co dostanete na účet. Jo? To je pro vás, respektive takhle, dobírka na účet je to, co dostanete na účet. Čistá mzda je to, co vám náleží ze zákona, ale od téhle částky bývá odečteno například stravné. Jo? Ale pokud třeba za vás zaměstnavatel nic neplatí, nemáte žádné stravné, čistá mzda a dobírka bude stejná, totožná. Ale jako pro vás ty údaje nejsou vlastně zase tak důležité. Vás jako zaměstnance skutečně bude zajímat to, kolik dostanete, případně jestli máte nějakou odměnu nebo nějaký přesčas, a případně kolik vám zbývá dovolená. To jsou pro vás klíčové informace. Tak. Zodpověď asi ještě jedno. Ne, ještě chci to koupnout, protože mám to v ten máme mzdu 44,568. Ano? Dobře. Tak, a co z toho platíme? Všechno, co je nahoře, ano? Jako minus. Tak, tohle je hrubá mzda. To znamená, to je to, co se sjednáte ve smlouvě. Jak jsem vám ukazovala, že jsem měla dohodu o provedení práce. Jo? Představme si, že tohle je prostě klasická pracovní smlouva, tak místo 250 korun by to bylo třeba, dejme tomu, 25 tisíc za měsíc. Jo? A to je hrubá mzda. Jo? To je hrubá mzda 44 tisíc. Jo? A od hrubé mzdy se odečte sociální pojištění, zdravotní pojištění. Jo? Pak máme daně, jo? Ale máme určité slevy. Tady například paní Anna Skromná má slevu na poplatníka, dneska už je trošku Wi-Fi 2570, myslím. A pak má dítě, tak dostane ještě slevu na dítě. Jo? Ale zároveň má stravné, to znamená, že jakoby musí zaměstnavatel zaplatit 588 korun, ale on se to ten zaměstnavatel strhne z té částky. Jo? A jak říkám, to, co vás zajímá, je to, co skutečně dostanete na ten účet. A vždycky si to můžete zkontrolovat v těchto kalkulačkách, které jsem tady ukazovala. Pani, už je druhá hodina. Ano. Můžete určitě odejít, jestli potřebujete. Já jsem chtěla zodpovědět dotaz, který tady padl. Má ještě někdo nějaký dotaz? Tak. Ne. Pokud ne, tak já vám teda děkuju za účast a třeba se uvidíme někdy zase v budoucnu. Děkuji. Je ještě nějaká přednáška tam na takovou tematu tam. Ну, як форми власності, ніякі там співпраця з чеським урядом, нічого такого. Я сам се затим не прихласила на далі преднашку, але увидим, замислим се треба. Коли ж буде заєм, самозрення, зі сторони студентів. Про подникателі, небо нічого такого. Ясно. Můžu se nad tím zamyslet, určitě to předám Českému centru a uvidíme. Třeba se toho tématu někdo ujme. Děkuji.
Так, всім дійсно. Я схвидну. Я схвидну. Схвидну.